Tak já už dlouho si myslím, že nejdrastičtější to bude u kancelářských nemovitostí. Zvyky zaměstnavatelů si myslím, že se trošku nejen covidem proměnily. Určitě to nebude tak, jak bylo na začátku covidu několikrát připomínáno, že 50% zaměstnanců bude na home office, to znamená vylidníme kanceláře. Ten scénář nevidím. Ale dlouhodobě si myslím, že ty kancelářské budovy nebudou tak využívány. Firmy nebudou teďka v nejbližších měsících, letech mít touhu expandovat prostorově, nebudou přijímat tolik nových zaměstnanců, takže a ti částečně určitě budou mít požadavky na své zaměstnavatele, dokud tady bude částečně trh na straně zaměstnance, že chtějí mít větší časovou flexibilitu. Takže si myslím, že ten trh těch kancelářských budov se částečně přemění. A pak si myslím, že bude docela zásadní věc kvalita těch kancelářských budov, že noví nájemci nebo ti, kteří chtějí expandovat, si budou moct vybírat a budou si vybírat kvalitnější projekty, zejména bude velkou roli hrát energetická náročnost, ESG, i když ještě stále na realitním trhu není přesně definováno, co to vlastně je, ale ze strany zejména zahraničních zaměstnavatelů, nájemců, ale i kupujících je to velmi skloňované a nemovitost, která nemá v současné době za sebou alespoň nějaké základní úpravy v tomto smyslu, tak opravdu může očekávat dramatický pokles té ceny. Co se týká těch ostatních segmentů, tak tam si myslím, že ten vývoj nebude tak dramatický jako u těch kanceláří. Pojďme zmínit alespoň dva segmenty. Vy už jste ostatně zmínil ty retailové parky, pochopitelně během covidu, nebo nákupní centra, řekněme, během covidu dostávali s odpuštěním na prdel. Co bude dál? Do jaké míry se chování spotřebitů změnilo skutečně tak, že nebudou tak vytížení jako před covidem? To chování, já si myslím, že se nezměnilo zase tak extrémně. Ten odklon v průběhu covidu, kdy bylo zavřeno k tomu internetovému obchodu, byl celkem logický, protože nebyla možnost kde nakupovat jinak a prostě lidi peníze měli a mají, takže prostě nakupovat někde chtěli. Takže ten příklon k tomu online obchodu tady byl. S otevřením těch obchodních center nebo retailových parků se valná většina nakupujících vrátila. Ale já si myslím, že bude největší problém momentálně s tím, jestli domácnosti neomezí spotřebu. Prostě nárůst jejich ostatních mandatorních nákladů, jako jsou energie, náklady na bydlení, obsluha případného nějakého dluhu, se výrazně zvýší. Myslím si, že příjmy to v dohledné době nedorovnají, tak jak aby prostě zůstával ten balík peněz, který mají domácnosti na utrácení stejný. Takže si myslím, že jestli k něčemu dojde, tak to bude spíše tím směrem, že domácnosti omezí spotřebu, nebudou si kupovat dražší věci nebo si jich nebudou kupovat tolik. Takže si myslím, že budou ty obchodní centra zasaženy spíš tím, že ty řetězce nebudou chtít expandovat, případně nebudou schopny platit tak vysoké nájemné, protože prostě nebudou mít takové obraty, jako měli doteď. A nemohou si dovolit zvýšit marži. Takže můj názor je takový, že ten propad na tom trhu nebo hodnota toho obchodního centra se hodnotí částečně i přesto tam, kde se sledují obraty, přesto kolik tam ti zákazníci utrácejí, jak často tam chodí a tak dál. A myslím si, že tady ten obrat v následujícím poletí si myslím, že nastane. Tudíž výrazně se ukáže kvalita toho obchodního centra, jeho management, marketing, řízení. A myslím si, že tam, kde to není úplně v pořádku, tam ty lidi budou chodit méně a ty obchodní centra budou ztrácet svoji hodnotu tím, že prostě tam ty nájemci nebudou spokojeni. A ten trh si to řekne. Třetí segment, logistika. Z pochopitelných důvodů teď jela, jak se říká. Výnosy jsou hodně nízký. Je to tak. Co bude dál? My jsme momentálně část našeho industriálního portfolia dali na trh a jsme ve fázi prodeje tady jedné nemovitosti, kterou jsme, no ještě stále vlastníme v Praze. Ten výnos, který jsme na tom dostali, nabídku a doufáme, že to za to zrealizujeme, je úplně nad naše očekávání. Takže
co bude dál v tomhle tom, já si myslím, že tady nějakou jako větší pohyb já v dohledné době neočekávám, protože, nebo možná bude to podobný systém jako u těch obchodních center, že se bude trošku rozlišovat kvalita. Ale zatím ten zájem těch nájemců je velký, ten online zatím pořád ještě jede, ale už máme první signály, že ti, kteří si nadmíru zvýšili svoje kapacity v průběhu covidu v domění, že to bude stálý trend, tak v současné době už nemohou tolik platit, takže si myslím, že tam trošku přibrzdí, ale očekáváme přísun zájemců ze stran výrobních podniků. Bude přesun podle mě z Číny, bude přesun z Ukrajiny, z Ruska, ty výrobní podniky budou muset tu výrobu někam přesunout a myslím si, že část toho může skončit i v Česku. Takže pokud se tady nezmění něco ve stavebním zákoně, aby se dalo stavit rychleji, tak jako je to třeba v Polsku, kde prostě to stavební řízení je výrazně rychlejší, tak si myslím, že ten nedostatek tady ještě nějakou dobu trvat bude. Ten průmysl vždycky ty trendy kopíruje až později než zbytek trhu. Takže pokud tam k něčemu dojde, tak si myslím, že to dojde až jako třeba za rok. Ale nečekám tam nějaké větší turbulence.